prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u dalšího Magic Craftu s Vendou. Čus. Au. Děkuji. My jsme krásně přišli, jsme vlastně z minulého bose, ten nám dal teda pěkně na prdel, jinak doplnili jsme pěkný čestky, nebo spíše trochu jsme to rozstřídili, já mám toho jako nasráno, když to tak řeknu, ještě tady trochu upravím. No a dneska se půjdeme podívat, ale nejdřív uděláme, někam se půjdeme podívat, ale nejdřív uděláme tohleto. Vlastně v nějakém tom dílu, kdy jsme, myslím, že v tom dungeonu jsme právě našli tuhletu malou bílou krystalickou duši, nebo jak bych to měla nazvat. No, jakoby krystal života. No. A měli jsme to v Česce, tak konečně se dozvíme, co to bude v tomhletom skriptu. V tomto otazníkovém stack scrollu, pardon, ano. Řekla skript. No. Já jsem tam teda dal víc toho sulfuru a jinak můžeš si všim životu, jak už to tam jde nahoru a mám něco by se z toho mělo udělat. Nebo no, koukám na to. Těch scrollů by the way máme hrozně moc, takže to tam můžeme... Asi ještě 7. Co to je? Magic item magnet. A co to dělá? Vyhoď něco. Hustý. Tak to je hustý. Ale vrať mi to. Ej, já to chci, ale... A jak to mám dát pryč ten magnet do hajzlu? Dej ho do čestky. Ale já ho mám, já nevím, jak ho mám dát pryč. A kde ho máš? Já nevím. Já ho mám ten magnet. Tak to dej do čestky, tu věc. Jo, asi jo, no, jinak to teda ti to nemůžu dát. Já ten magnet si nemůžu jako dát pryč. Ha. Takže ty si něco vyzkoumáš a pak úplný houby budu mít. Počkej, kde jsou ty zbylý ty? Jo, tady. Jo? Tak 11 jich máme, já myslím, že jich máme 7. No, tak je tam hoď, normálně. Všechny? Ne, po jednom musím. Jo, dobře, škoda. Ale jo, takže takhle vlastně... Tak to necháme asi dělat. Budeme moci takhle vyzkoumávat různý předměty nový. Hustý. Třeba i... počkej, já vím, že tady jsme někde to měli... To je jedno, prostě uvidíme něco novýho, řekněme tak. Jo, a jinak já koukám, že nemám takovou tu knížku s těma questama. Já ji mám, tak si asi někde nechal. Sakra. To nevadí. Hele, už to bude. OK. Nějaké, ha? Jsou nějaká hůlka. Já si kouknu, jestli tady nemám nějaký questík a něco tady mám, ale nevím kde. To není hůlka, to je jenom moje meč. Aha. Jo, tak tohleto. No meč, to jako tohleto, koukej. Kopí. Okej. Okay. Hoď tam další. Hoď tam... Další. Já myslím, že půjdem dělat něco jiného box of... tak tohle to nebudem otvírat, to nebudem otvírat. A tohle to pak vyhodím. Jo, to fakt nechci, no. Hoď mi taky tu knihu. Proč? No, tohle to nechci. Chci knihu, nebo to všechno je ke mně. A to je celkem dobrý, lidi. Když budu chtít něco vyházet, tak to vyhážu k Vendovi a on se to vezme. Takový taková bordel. Čestka. Jo. To si říkat, co to z Maky nevypadne zase. Ok, získali jsme 7 těch oranžových ingotů. Jinak koukám, že teda to voodoo doll, tak to můžeme teda získat z toho animátoru. Právě tu voodoo panenku. Mm-hmm. To je právě to, jak jsem říkal, že jsem nevěděl, co z toho jako vyleze. No a potom teda, co ještě teda tady v toho tom, ty dimenzi prej máme jako udělat prej, tak je teda nějaký ten aircraft. Což jako je celkem zajímavý, že jako tady budeme moci lítat, nebo jako nechápu. Nicméně ten sulfur Maky tomu chybí, já ho tam dám. Jaha. Jsem myslel, že ho hledáš, ale... Já ne, já jsem ti chtěla udělat questbooku, ale kašlu na tebe. Dávám si.
Já, vem si to. Vem si to. Maki, vem si. Dělej, já to nechci. Máš jí tam. To je fakt otravný, teda vám řeknu. Ten magnet jsem si neměl dávat. To byl problém. OK, počkáme ještě asi na tohleto poslední a dali jsme tam nějakou věc a budeme rovnou dělat nějakou novou věc. Já bych šel, zase to samý. Já bych šel na ten dungeon teda, jestli teda tím pádem nepotřebujeme ten life crystal. Co ty na to? No, asi jo. A zrovna se venku rozsvítilo. Tak super. Teda minimálně, ale rozsvítilo. Začíná se to rozsvícet. Jo, tak jo, já se tam teda portnu, protože... Víš, začíná to zhasínat. Ale, ty myslíš, že to byl hrad. Portnul jsem se, jo, jsem tu správně. Byl to hrad, jo. Byl to hrad, lidi, byl takže... Byl to hrad, ten jsem určitě objevila já. Myslíš? Počkej, musí se mi to jenom načíst. Jo, ten jsem objevila já. Nebyli jsme tady. Nebyli. Opravdu. Tf. To jsou ty kytky debilní. Jo, takhle. Jo, jak pozor, tam je zase ten mrak. Mrak? Jo, tamhle vidím. Tak pozor na to. Jo, počkej, už tam budu, fakt už se... Jo, ten mrak jde ke mně, jo, to je super, viď? Aha. Jo, ho zabil na hit. Je dobrý. No, a já vůbec reálně nevím, jak se máme dostat dovnitř. Jo, dostal se dovnitř, dobrý? Tohle bude rozbím, celkem zajímavý. To nebo ne? Jinak, Maki, víš o tom, že nemáš už žádnej... Chestplate. Kam jsi zmizel meč? Nevím. Joha, já jsem to dal dovnitř. Aha. Dobře. Šmarja, okej, získal jsem sulfur. Ten... Ha, tyhle kytičky. Tak oni si... Slyšíš ten zvuk. Aha. To jsou ty lítající ty. Toho si nevšímej. Prej nevšímej. No fakt. Jo, tady je jaký sulfur, jestli chceš. Jo, taky vezmu možná. Ho vykopu. Jo, vezmu. Takže já vykopat nemůžu. Super. Promiň. Jak se máme dostat nahoru? Ne, zatím vezmu tady to nahoře a pak budu zjišťovat, jak se mám dostat nahoru. Nevím, můžu se tam vykopat asi. Jo, vlastně no. Nevykopu se, protože nemám bloky. Okej, okay, tady mám nějaký... Ne, tady hydra. Tak to jdem pryč. Čekaj, já přemýšlím, jak se právě dostat nahoru. To neříkej mi, že to nějak nejde. Si myslím, že jo, jako nějak. Ale počkej, já jdu do ven. Jo, tady tam je zrovna ta hydra, jo? Prosím. Jo, tak tam nejdu. Tam nejdu. Oh. Jo, ta hydra je zrovna za tebou, hehe. Ne! Váti má prostě ráda, jako, co si budem. Není. Ona se určitě neprorve jednýma dveřma. No když půjdem nahoru, tak určitě ne. Jo, to dělá tamhle to, ale nevím, jak se dostat nahoru. Čekaj, tak tady nakopem věci. Nakopem bloky, no. Nakopem bloky, nemám sice lopatu, ale to nevadí. Au. Co je? Slyšela jsem, že někdo něco pálí. Tak jsem myslela, že už to bylo do mě. Jo, jinak ty bloky získávám já, jo, pro info. No, mně je to jasný. Mám tak. Jenom 4, ale. Protože ty je získáš rychleji, víš? Teda občas. Občas. Ale jenom občas. Ty jako na půl to máme, víš? Počkej, tak já tě hodím, jo. Tady jich máš 7 a běž. Díky. Takže, hele, já půjdu tudy? No jasný, ale tak se tam vykup, teda vystav a pak mě portní, jo. To bys si chtěla, co? No, jako celkem, jo. Ještě já tohle jako zabijím. A tady máme nějaký divný, tohle ten myslím, že ještě nemáme, nebo Maki, já potřebuji ještě kousek. No a jako co já s tím? No. Teď jsme jako v řiti, no. Ne, já už kopu a po, zkusím to vyhodit. Myslíš si, že z takovýhle dálky to k tobě dojde? Asi ne, ale takový 3 bloky. My chyběli. Okay. Jo, super. Jo, mám 14, dobře. Běž, Vendo. Běž, Vendo, běž. Ano, běž, Barry, běž. Jo, tady už vidím, vidíte, tady jeden ten, co spawnuje tamhle, druhé, co spawnuje. A řekla bych, že to bude jeden stejný na té druhé straně.
Víš? Máš štěstí, že to bylo ve vodě. To je zmetek, on mě a prostě musel skvít. A velikej. No. Káma canda. To je fakt super, jako no. Tak já jdu zase kopat bloky. I jo. Pro sebe asi už. Už se nebudu na Venu spolejhat, protože to asi nemá cenu. Hej. No. To není fér. No není, no, spadnul si. A to není moje chyba. Ne, ale je. A jak já nazbírám ty bloky a až budem nahoře, tak to zase dáme. Maký, jsem nahoře. Já už skoro. A začíná mě svědět nos. A jsem tam. Já ne. Jsem tam mezi nima. Mezi těma zmetkama. A portneš mě? Jo, co? Já už si mám bloky. Je... Počkej, já jsem zničil ten krystal. Dobrý. Hele, jsme tady. Okej, okay. Já jdu ničit věci. Jo, pozor, ale ty whiteové se tady spavnujou, takže pozor na já to. Já koukám na to. Já se snad proběru a zničím ten... Maki, pomoc, pomoc! Otočce, otočce! Slyším, že to Venda se zvládá. Dík, no. Dobrý. Jsem ti už pomohla. Jsem umřel, no. To jsi mi pěkně pomohla. Vždyť jsem ti pomohla, papa. Jak? No, vždyť jsem ti pomohla zezadu. Já jsem teda nic neviděl. Já jo. Hlavně ty spamnery musíme zničit. Jo, vždyť jsem je zničila, teda jeden. No, právě, nevím jenom. Přestaňte se spavnovat. Taky potřebuje srdčka. Dobrý. Tak, já už tady jdu na další spawner. Ne, oni si tady spawnujou tyhle ty parchanti. Mám to. Já mám čestku. Vážně jsem teďka získala věc, kterou jsme spolu vyzkoumali. Jo, tak máš jednu navíc. Hele, a life crystal mám. O, super. Ten se hodí. Jo. Šup z... Ježiš, ne, já to nemůžu prostě... Co? No já se to tady snažím ničit a oni se vždycky spavnou další. Dobře. Jepé, ah. No tohoto ničím tady celou dobu. Ničil jsem to já. Dobře. Bazilisk. A vidíte, jo. Máme jiný, to fakt máme jiný. Někteří strašně moc, no. Jinak teda, Ježíš, má zase ten zmetek, dobrý. Kolik vás tady furt je? Hodně. Tady pak nějaká čestka zase. Mhm. Já už tam běžím. Co to je? Jo, aha. Nějaký sekera. Hack. Hacker se to jmenuje. Máš jí taky? Ne. Celá velká sekera taková. Jo, a já ty brouky těmu sekeru dávám na hit. Pecka. Já si musím nějak zase zlikvidovat ten inventář. Maki ho má plnej. Dobře. No. Nicméně, Maki, pak potom za mnou pojď. Nevím, kde seš vůbec. Jo, jo, tady zalezla v rohu. A doplňuji si hápka. Jo, ono si to mění, ty spajky. Jo. Jo, oni se měnějí. A jo. A jo. To za tebou jde, jo. Jo, jo. Já umřu. A proč? No, měla jsem půl hapka. A proč jsi nechala zabít? Proč to nezabila? Ale já jsem mě hitl ze spoda ten Vyragla. Spike. Lidi, kolik jsem umřela? Tady jsem umřela. Já jsi umřela. No, nicméně, chci říct, že ještě mám nějakýho slima. Lítajícího. Chci říct, že... Maré, proč do toho? Jo, už můžu hitovat. Tady ve prostřed nahoře si můžeš potom všimnout, že tam je taková bariéra. Nahoře, vidíš, tam jsou takový dveře. No, jo, vidím. Tak tam se pak musíme dostat a tam bude další boss. Ježíš, může mít nějaký díl i bez bossu. Tady jako je to docela taky hodně o těch bossech. No, jednoduše. Jak se tam dostaneme? Nevím, ale myslím si, že musíme udělat právě nejdřív něco tady s těma věcmama. Počkej, já to schválně zkusím. Jo, se sekerou to musíme moci zničit. Já to schválně zkusím. Ty vogu, a tohle jako co za armádu? Nevím.
Oni se jednou zabijou a z nich se vylíhne další. No, dobře. A já to ničím. Jo, zničil jsem to. Pecka. Já mám plný jo, my vlastně, já už vím co. My když to zničíme, tak no. My získáme tak nějaký meč. Víš, jak jsem ti v tom jednou říkal, že musíme mít nějaký jo, meč? Jo, jo, jo. Tak já to zničím, získáme ten meč a vrhneme se na to. Okej. Okay. Dělá to strašně divný zvuk, když to zničíš. Jo, no. Ono vlastně se dají dohromady čtyři věci, víš, jakoby. Tím se ten meč spojí. Aha. A budem ho mít. Okej. Okay. Tak, ještě. A je to. Tak, a teď koukej. Koukám. A tam. Tak. Já tě si vyhodil tohle. Jo. Teď už ho nepotřebuju, protože teď má attack damage 7. A hele, co můžu dělat? Já tě zabil. Ano. Vendal je vrah. Pardon. Portnul jsem tě? Ne, v pohodě, už tam jsem. Koukej, hele, co můžu dělat? Super, ale ničíš i mě. Pardon. Já chápu, že si to musíš ukázat, ale trošku to... A dávám je na jeden hit, tak tak je zabíjej, když je dáváš na jeden hit. No ale teď musíme jít nahoru. No a jak se dostanem nahoru, já nemám bloky. Já taky ne. Zpomři ti. Jo. Nebo já se dostanu domů a vezmu to. Nebo vezmu ty bloky. Možná. Možná? Tak tady počkej, jo. Dobře. Já to jsem nechtěla, to jsem chtěla. Nebo přemýšlím tady nad tím, nedá se tohleto zničit? Nedá. Tohle krávina. Beru. Když můžu tady něco nechat, já mám úplně plný inventář. S tím tím taky neporadím. Já asi si taky neporadím. Jak jako, že si neporadíš? Ne, tohle chci. Dobrý, padneš mě zpátky? Jo, počkej, mám tady brouka. Dobře. Nějakýho velkýho, dobrý. Okej. Okay. Tak pojď. Jo, no. No proč to házíš mě? Já dobře, nemám... rád stavíš. Ale já už nemám ten magnet, takže už to ke mně nepůjde, víš? Jsi myslela, že to půjde ke mně, víš? Jo. Zmetku jeden. Ježišmarja, kde se tyhle ty furt spawn... Dík. No jo. Au! Kam jsi šla? No mě to schodilo, něco mě schodilo. Dobrý. Tak, okej. Okay. Hele, tady máme nějaký ty oktajnový blbosti, ty můžem taky sebrat. Tak, a můžem jít dovnitř. Jo, padneš mě, prosím. Už zase? Jo, mě to schodilo. Ty pozor, padá to po tebou. Ty fagot! To je, já nevím, já si mám dneska smůlu nějakou, portneš mě. Počkej, já to musím tady toho zničit. Jo, v pohodě, Maki si poběží a vyhodí tady věci. Já ničím spawner, víš. Dobře, tak až ho zničíš, tak mě portni, jo, já i sakra. Já vím lidi, že bych se jako mohla bránit, jo, ale asi už mi nic jiného nezbyde. No, jako ona makina nedělá nic. Cože? Ojciš, nic jsem neřekl. Ježíš Maria, portneš mě už, sakra. Kurňa, ale nemůžu jich tady hrozně moc. Já jim... Spadnu sem dolů, sem dole. Já mám půl srdíčka, já mám půl srdíčka. Vašku? Jestli umřu, tak tě zabiju. Kam jdeš? Já chtěla jsem vzít ty šípy. Jednoduše. Ale já potřebuji ještě tu svoji smrt si vzít. Kde Maki umřela? To já nevím. Šupa, už se zníš, krystále. Já už tě mám, počkej. Parti mě, parti mě, parti mě! Ježišmarja! Blbý díry! Ty furt chodíš, stůj na místě! Oh, boha, teď si to můžeš vybrat. To je nebezpečný tady. No, s tebou. White's Bane. Au! Já na to... Vendo, sbírej to! Už tady, no. Dík za hitnutí. Není zač.
Mně vždycky schodí něco tak... tady zezadu. No co, nespěj se, není to vtipný. Je. Není, a tady skoro nic není. Dobrý, už tady můžem schodit normálně. Odpal. Není tady nic, co by mě fakt jako zaujalo. Vendo. Ne jo. Ne. Jinak ono stačí chodit s Maky se shiftem, nic víc. A nebojíš se propadat. Pravda. To mě jinak, nenapadlo, pardon. Ale přemýšlím, tohoto podle mě... Ne, to ještě není ono, tohoto je jenom bonus, co jsme si mohli vylutit. My ještě musíme vejš. Aha. Takže já se jdu vystavit nahoru. Mhm. A jdem teda fightit. Dobře. A teď udělám nějakou... Nějaký místo, ve kterém si můžem z toho jakoby spavnovat, chápem se. Ježiš, podělaný krabi, vypadni už! Oh, pardon, jsem se nechal unést. Ty, kdyby jsi mě neprdnul, tak padám, protože na mě padalo tohleto. Nevím s tím, co to je, to oko? Nevím. Ale já jdu k tomu. Já se musím na to koukat, koukej se na to, přímo se na to koukej. Koukám na to. Co to je? Ježiš, tohoto si pamatuju. A jak se to má ničit? Vidíš takový orby, který... Pozor. Je tady White. Dobrý. Makino! Já mám půl srdíčka, no. To neznamená, že máš furt umírat. Sorry. Zatím jsi mi nevysvětlil, jak to mám zabíjet. Tím, že do toho budeš flákat, tak se nic nestane. Oni se tady občas objeví takový hlavy, který no. na tebe vystřelej a musíme právě to, co na tebe vystřelej, fláknout. Tak musíš do toho fláknout a tím to jako hodíš do toho. My musíme mu nejdřív zničit štít. OK. Jo. Takže musíš prostě koukat na ty hlavy kolem a tam hodí tři orby a jeden z těch orbů je ten správný, což já nevím, jaký reálně je, jo. No, měla z ho, nesmíš Maky takhle spamovat. To si taky neřek. Tím jak ho jakoby chytneš ten orb, tak to potom musíš hodit na něj. Okej. Okay. Prostě musíš mířit neustále. No dobře, hele, mám to, předtím hele, jsi mi to neřek. Máš, že jsem musel přede mě postavit ten White, abych to trefil do něj? Předtím jsi mi neřek, jak jinak, mám zabírat. Je to zelené, jo? O, oh, super! Ne, musíš do tí děury, do tí děury. Kde je děura? No z druhé strany, no. Druhý strany. No, nemůžu se k němu ještě dostat, musím mu nejdřív zničit ten štít. Víš co? Jo, tak. Už tu děuru vidím! No sláva! Já potřebuju ale hápka. Se napapej. To je takhle jako nadlouho. Tak, teďko se budu spamnout podle mě. Nic, už na tebe střelil. Kde? Já to nevidím vůbec. A trefil tě. Vítám, aha, aha. Mám to? Já taky, ale seklo se mi to. Ha, pojď. Jo, trefil jsem ho. Já budu mrtvá. Ježiš, to je takový jako boss nadlouho. No, to už si říkala. Jo. Tak to říkám znova. Očividně ale je to pravda, je pravda. Je to pravda, no. Netrefila jsi. No, já koukala na někoho jinýho totiž. Yeah. A trefil tebe. Mě netrefil nic. No, trefil. Ježiš, dobrý zmetek. Bře, oni čumějí na tebe, ne na mě. Mně ukazuje se, že čumějí na tebe právě. A oni stáli dva za tebou, víš to? Ha, oka. To už jako nevíš. Pozor. Ježišmarja. Už mám jenom dvě hápka. Tak se nes. Cože? Jím furt, ale nedoplňuje se to. Nebo tak rychlo, v takové rychlosti, co bych chtěla. Víš? Chápu. Máme koukaj další. Na tebe všichni. Koukaj, já mě to ukazuje, že na tebe zase. Teď jsou dva za tebou, ty nečumíš ale dozadu. No další dva na tebe tak střelili zelenou. Jak mám čumět dozadu ale? No, musíš koukat všude, že jo? Mám to? Já ne, já to nestihla. Já jsem to chytil, ale nehodil jsem to, WTF? Ha? Makino? Já jím, Vašku, já mám dvě hápka furt.
No, nech to, nebo se naštvou, budeš si to dělat sám. Haha, hlava. Ne. Mám to? Na mě lítali... A neumíš se trefit? Jo, ha. Umíš se trefit, máš štěstí. Hele, otoč se to ke mně. Jsem mrtvá. Jdeš tu u mě. Ale proč mě portuješ, když já se stejně portnu na smrt, jako debila? A ne? Teďka mě portni. Dobře. Pozor, hlava. Byl by meče, jsem do ní útočila. Hele, furt je tady. Už má přes polovinu. A? Již asi ty tohleto... Čumí na tebe. Je, já koukala na jinej. U toho usneš nebo co? Jo, že to je takový jako strašně zdlouhavý, zpomalený a prostě všechno. Jako bohužel, no. Pozor, White. Dávaj všichni modrý. Teď umřu já. Já mám hápku. Mám ho! Jseš tady, pojď. No, nejsem u tebe. A chápu, že ty to uděláš dřív, než já se vůbec někde spawnu. Tak pardon. Ale bylo to vtipný, jak p. Mám to! To bylo vtipný. Hold, do mě trefil ještě někdo jiný, no. Nevidím. Já taky ne, to si musíš furt jak debil furt otáčet. Ne. Tamhle jeden. Vidím jednoho. Ne, špatný. Jeden. Mám. No. Super. On to schválně dává z té strany, jakože kdy on není vidět. Jo no, zmetek je to. Ale už má fakt málo HPček. No, ale. Je to takové zdlouhavé. Je no. Šup. Hlavou, ukaž se. Ha? Obě vyšli na tebe. Špatnej. Ježi, už zase. Furt se hejbej. Tak nějaká, nevím, nějaká hra. Kurňa, mám půlapet. Dobrý, já jsem mrtvý, já. Okej, teďka to tam hodili úplně všichni. Už se mi z toho točí hlava. Mám to? Ha? Skoro jo! Tohle už máme. Ale porazili jsme ho. To je hlavní. To bylo velmi náročné. A získali jsme nějaký amulet slot. Jo, to jsme zase měli tam taky tam, jo, z toho. Jo. Ale nevím, jak ty amulety si máme jako sebrat, no. No nevadí, ale dali jsme aspoň bose, to je hlavní. To bylo velmi náročný. Fakt jako velmi náročný. Já bych tady nejradši jako pozbíral nějaký věci, ale fakt jako nemám... Jo, a tohle bych mohla pozbírat, že jo. Tohle. Teďko už můžem těžit. A k čemu ti bude těžení? Já nevím, chceš ty bloky nebo co? Ne, ale už můžem. Já se partnu domů. A zase někam dám ty věci, protože čím to na to, máme úplně plný čestky, takže Vendo, budeme muset udělat čestku. Sakra. Ale nemám dřevo, takže ho musíš taky vytvořit. Sakra. Moc se ti omlouvám, ale prostě smůl. Chápu. Jo, tady máme ten druhý, už máme dva. Pickshardy. A tohleto jsem někam taky dávala, ale už nevím kam. Hele, maky, bububu. Jo, tady. Amulety, už máme dva. Koukej, bububu. Kde seš? Ježiši, Maria. Okej, vypadalo to fakt divně. To máš pravdu. No nic, já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit. Jo. A příště, nevím, na co se podíváme, ale myslím si, že ještě nám toho tady spoustu zbývá. A uvidíme se u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. A do příště už budu oblečena.